Čau, to je Dítas u dalšího videa a tentokrát budeme hrát opět Fortnite. Důvod, proč jsem nehrál Fortnite, je, že prostě já jsem se víc užít více času bez toho, a než bych vůbec něco takového hrál. A já to nebudu okecávat, vrhneme se na video. A vzal jsem si Doomslayera z jednoho prostého důvodu, a to je, že prostě Doomslayer se vždycky vrátí hnedka po tom, co ho někdo zabije. Já to trošku stlumím, protože to je trošku hlasité. Já jsem s nějakýma random týpkama. Doufám, že se to dneska podaří. No a navíc včera jsem natáčel video a zjistil jsem, že jsem celou dobu měl vypnutý mikrák. Jak se to může stát? Navíc. Je celkem zvláštní, jak na světě se můžou stát takové náhody. Vážně, kdo se nikdy nesplet? Ale tohle co je magořina. Ten parchant mi vzal dynamit. Takže... Je celkem škoda, že... Já jsem to zjistil až po natáčení, že mám celou dobu vypnutý mikrofon, tak jsem to musel něčím vynahradit. A to je v podstatě tím, že... Tím, jak jsem v podstatě celou dobu hrál, tak my jsme to vyhráli. Tak doufám, že to vyhráme až tento krok. Tak pojďte. A je tak rozsekám na cucky mrňový. Tak jdeme najít nějaký ty. A halo Akbar. Rocketrem, to je strašně dobrý. To je super věcička. Asi jako vždycky každý vyžere loot. Hele, chcete někdo pocítit mojí... No shit, ono to dává damage, i když vyletíš. A kouky tak to nabombím. No, a najednou horda zombíků v prdeli. Mně přijde strašně OP tyhle sty. Ale hej, to už jsou fakt všude, to už je mimo moje vzorný pole. Dobře. Tohle jsou už větší kalibr. Dobře, jdeme udělat znovu raketku. Dělám raketku a najednou na ně poletím. Oh shit, já to zničil instantně. Tak to ne, ne. Tak to je hustý. Já můžu instantně zničit. Tuhle tu chujovinu. Ten jejich spawner. Tak to je dobře OP. A to jo, za pomocí toho, že já to nalítnu. Moje? Tak já poletím nahoru a skláně si ti... Ahoj, jaká to náhoda, právě se tady něco spawnulo. No tak já to zničím. Já to doslova zničil. To je super věc. No ono jde jednoduše zničit všechno díky tomuhle. Téměř jde tímhle zničit všechno. No tak. Vyžral ten. Výhoda zombíku je, že se na nich dá snadno nafarmit damage. To je lep, to je dobrý. Takže multiplayer. Bullshit, ale nikdy jsem netušil, že tohle to umí. Ten Rocket Ram, že zničit instantně. Už já to taky beru. A mám prostor pro nějaký výbušiny.
najednou. No, nejle, to je super ten prostor. Já vám dám kartu, kde budete moct zvolit, co budeme streamovat. A to budu streamovat maximálně 3 hodiny. Jestli na to zbyde čas. Přeci jenom. Každý má rád streamy, no ne? Takže já vám dám komunitní kartu, kde budete moct hlasovat pro to, co byste chtěli, abych natočil. A v podstatě potom to budu vlastně streamovat. Oh! Ty vo... Uvidí opravdu ránu. Ty vole, to uviděj. Takovou šlupku. Veselý Vánoce, zmrdi. Pojďte se pro nás dílku. A vy, kteří vole, říkáte, ale a neme, díť to slova je 1. listopadu, takže nejsou Vánoce. No, usím se dostane tak jako Alzákovi reklamy, takže tím už nic nenaděláte. Push them down. Tak, a já si jedu odpálit. Toto je tak uspokojivé vidět. Se pořádně trefíš na ten užitečný bod. Dobře, já chci tě vidět. Taky to vystřílím. Tady se vezmu svoje náboje. Oh shit. Tohle co je dobrý. No dobře, tak si jdeme trošku nafarmit ten damák. Tak a... BOOM! Double boom! Flapjack rifle, ta je strašně OP. To je strašně silná. Já jsem to nemohl nějak přebít prostě. Tak jsem musel vystřelit nějaký náboje. Ale hej, celkem mě Fortnite baví, a hlavně když máte, to vole, takový ten syndrom vyhoření. Tedy se může stát, když příliš hrajete Fortnite a už vám přestává hra. Když už vám nejde Fortnite, tak chvilku počkejte. A v podstatě potom vám půjde líp. Sorry, týpku. Škriste. Mějte se. Tohle ten granátomet je tak super, kor, když je tak shotguna. Jestli to je vůbec nějaká shotguna, která má bomby. Tak, Fiend KO.
A kabum! Wabobonga. Boom. To je bomba. Jedem dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou, je to fajn, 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 fajnový. Už tady pozbírám každý náboje, který tady se povalují. To je prostě super, jak nám tady dávají tu extrémní bohatost těch tý munice. Protože každý ví, že na konci je boss. Takže se musím na něho nějak připravit. Takže čas zahájit pozice. Jelikož mám hodně matra, dobluji si postavit bejsku. Provizorní. Takže udělám bejsku na styl Ramba. Ale já svůj styl. A už to začíná. Dobře. Bomby, debile. Brzy ta struktura nebude mít na čem stát, ty vole. No možná se tam vrátím proto, abych mohl to. Hele, noob. Kámo, on se k ní ani nedostane. On je totiž až moc... Oh! Já jsem se k němu omylem... Já jsem se k němu málem omylem propadnul kvůli tomu, že jsem se podkopal. Jaj. Ale tak já se zkusím když tak někdy sebe obětovat, ale teď on to nehodlám plánovat. Teoreticky bych mohl zničit pár těch spawnerů udělaných. Tak, spawner dead. Tak. Bomby. Ale. Nevšímej si mě, já se tady neotevírám čestku. Z tvých kolegů, kamaráde. Jo, no už to nadhodil. Dobře, jestli ti to udělá radost, já klidně zmizím. Možná se jdu kouknout, co tady je. Shit, bomb jak nasráno. Hej se. Pár raket zmrde. Wow. Shit, já budu muset takedownout ty parchanty. Dobře, tak je takedownem. S tím novým vynálezem. A já jsem tím dal damage od toho vedlejšího. Tak. Prosím, potřeboval bych... Aha! My už jsme ho dali? OK. Škoda, že jsem tomuhle nebyl svědkem. To je zvláštní. Člověk se nenaděje a už jsme to porazili. A to do 11.11. Tak 300 lajků. Teda 300 lajků tedy. Promiňte, ale 300 odběratelů. Do 11.11. Tak vám slibuju, že vám nahadím kartu, vy vyberete, co chcete, abych streamoval a ten, ta karta, která bude mít nejvíce, tak v podstatě budu z toho dělat stream. Takže v podstatě stream na vyžádanou. Že? OK, tohle by bylo z dnešního videa vše, já se loučím a čahoj!